Nechtěl jsem tě! A já tebe, na mě nemáš já nikdy. Tak mi neudělej ostudu. Hej, hej, hej. Hej, kupil. Musím kecat, hej, dělaj, bej prděl. Kdo? Počkej, hej. Víš, jo? Jo. No mě to tam vždycky chcíplo, vole, když jsem se otáčel, to je v píči, minule i s Alim, vole, předtím. Máš v píči prostě vlezen, tam zasekal. Nedá, jo. Kdy, jak se jmenuje Titan? Titan, slupáč. Kam jdeš, chlupy, pojď na pokec, ne? Pojď pokecat. Co? Nemáš cík, jo? Už zavřeli, chlupy. Nemám ještě. Teď by hodil huku, ne? To jsem čurátý. A ty bys mě pak taky nehodil na motorce, co? Ty jdeš já na pivko. Já nemám pivíčku. Jo, tak ne.